Upozornění. Tento příběh je vytvořen chatem GPT, vše je smyšlené a nenachází se v něm žádné reálné osoby. Možná... Byl březnový večer, trochu chladno, ale parta se začala formovat. Divat, co zrovna spal pár dnů u Davise v Merklíně, měl dneska odjíždět domů do Nejtku. Byl to poslední večer a nuda už jim lezla na mozek. Hele vole, já fakt už nemám chuť pařit, ty hry mě serou. Zamumlal divat, jeho tělo zapadlé do gauče jako pytel brambor v bezďácký bundě. Davis se zamyslel, vysoký, hubený týpek s permanentním výrazem. Mám nápad, ty vole, víš co? No? Zhulíme se. Jako fakt pořádně. Z bonga. Divat zvedl obočí. Jako fakt z bonga. Já to nikdy neměl. Já hulil jen to jehličí od bratrance. Právě proto. Ucheštl se Davis a hned napsal Pípovi. Pípa, drobnej týpek s mongolským výrazem a legendárním sumčím knírem, mu odepsal rychle. Jo kámo, jdu. A vezmu i Míšu, má bong a skank. Míša byl ze všech nejstarší. Hubenej, nízkej, kudrnatej a bratka jakoby si ji pěstoval od 80. Sešli se za skateparkem. Zima už zalézala pod bundy. Pípa, Davis a divat čekali. Kde je do hajzlu ten Míša? Verblal Davis. Si po půl hodině se z temnoty vynořila postava. Míša. V ruce malý růžový porcelánový bong, jak z panenčí čajové sady. Sorry, hledal jsem zapalovač. Mávl. A tak to začalo. Míša nabíjel, Pípa rozpaloval. Davis tahal jak parní lokomotiva. Divat. Ten chtěl být gangster a tak si dal víc, než měl. Bráško, tohle je merklínský OG, žádný lesní chrastí. Chtěl Pípa a podával mu kotel. Divat si naložil. A ještě jednou. A ještě. Zrudl začal se usmívat jak buddhová soška. Pak přišla euforie. Pak mlčení. Pak rozpad osobnosti. Uběhla hodina. Ticho, smích, konspirační teorie o tom, že holuby jsou státní drony. Ale čas běžel a divat musel na vlak. A teď to začne hořet. Davis dorazil domů, totálně spečenej. Šel si udělat 5 nadupaných toastů. Šunka, sýr, chleba jak dlaždice. Usedl ke kompu, pustil YouTube, otevřel první video a v tom najednou se otevřely dveře. Vešla máma s telefonem. Davisi, mluv s ní. Podala mu mobil. A kdo to je? Divadova máma, něco se prý stalo. Co jste udělali mému divátkovi? Prej mu je divně, prej jste ho zhulili. A do píči. Byl si Davis v hlavě. A kde jako je? No, na vaší chodbě. Otevře dveře. Na schodech sedí divat. Bundu má až pod uši a vypadá jak nákupní vozík po výbuchu. Čau. Zamumlal. Pojď dál. Povzdechl si Davis. V obýváku už čekali rodiče. Davisův táta si přisunul židli. Tak co se stalo, kluci? Já nevím. On říkal, že mu je špatně nebo něco takového. Davis snažil se vypadat překvapeně jak herec z béčkovýho filmu. Divat zvedl oči. Nějaký kluk mi dal cigaretu. A v tom byla tráva. A ta si odkašlal. Tak hele, nejsem blbej. Vím, co je holotrop. Vidím vás, jak jste zhulený. Ale co mě štve nejvíc je, že si ho nechal jít. Zhulenýho samotného na vlak. Já jsem myslel, že to zvládne. No tak nezvládl. A teď kvůli tomu tady spí a zítra nepůjde ani do školy. Divat se mezi tím roztékal na gauči jak Nutella v mikrovlnce. V noci v pokoji. Davis zavřel dveře a vyštěkl. Ty vole, ty seš fakt čůrák. To si nemohl napsat, zavolat. Trop trvá chvíli, vždycky přejde. Ale ty jsi musel prásknout nás oba. Divat otočil oči. Nech mě bejt. Zalehl a čuměl do mobilu. Davis zůstal stát, záda opřený o dveře, hlad nikde, YouTube vypnutej. Svět si zapamatoval tenhle večer. Příběh růžovýho bongu, bezďácký bundy a jedné naprosto debilní lži. Nečum, točíme to movie, jen dělám to, co musím. Na tenkým ledu bruslím a čekám, až mě zkusím. Terorist Saddam Hussein, chtěj sves, nejsem autobusák. Život hazard, furt jsem v plusu, nechci příhozu, líž nusy. Migáčo, nejsi od šopu, George Bush hulím dvojčata. A budu křičet free stockers, dokud to není naopak. A fakt nejsem opilej.